Tak nedali jsme gole 5-5, což je škoda. Měli jsme tam nějaký šance, měli jsme pak i konci ještě břevno a prostě nám to nespadlo. A musíme příští zápas hrát líp a doufat i do brány a doufat, že nám tam spadne. Říkal jste i do brány, nebyl právě před tou brankou dneska trošku menší důraz z vaší strany, jaký je váš názor na to? Jo, my se snažíme, jako jestli byl z naší strany důraz tam, nebo byl jo, menší. Z naší strany, ano. Jo. Jo, šli jsme do brány jako každý zápas. Já si myslím, útočníci tam dělali skvělou práci a bohužel se nám to neodrazilo na naši hůl a nepadlo nám to, no, ale škoda, no. Já si myslím, že to byl dobrý zápas nahoru dolů a škoda, že nám tam nepadl ten gol třetí. Dobrá doma je poznat, že Sparta je opravdu silná letos. Hráli dobře. To je všechno, co k tomu můžu říct. Bylo to vyrovnané do 52. minuty a bohužel jsme měli taky šance a oni dali na 3-2 a už jsme nezvládli to vyrovnat. Ten zápas měl vysokou kvalitu, už to bylo jak playoff, bylo to dost ostré nebo docela ostré. Bylo to zatím nejsilnější soupeř, kterého jste doma potkali, protože je to vaše první ztráta domácí. No, ono je těžký pro mě to, kdyby tohle komentovat, protože já jsem přece jenom hrál jenom pár zápasů doma, dva nebo kolik, tři. Takže z mojí strany já nevím, jak to zhodnotit tady tuhle otázku. Tak sledoval jste to, ne? Tak jako sucho z ústí bylo. Sledoval, ale jinak, když nejsem na tom ledě, tak nevím, jak to prostě cítit. Kolik tam chybělo tomu při té Doulerově střele, jo? To bylo břevno do minuty potom z toho gol, tak tam to moc nechybělo, že urvat ten zápas tam. No nechybělo, nebylo to ani moc vysoký a bohužel tam chyběly 2-3 cm a bylo by to tam škoda, no. Vaše úplně poslední střela byla ještě šancovní, nebo to bylo tak z nouze, to bylo s hvizdem? Ne, byla šance, já si myslím, že jsem se mohl ještě podívat bokem a myslím, že to, že bychom to možná stihli, uvidíme. To jsme viděli, ale to už je jedno teďka.